Máme tu den 13. Počet kamarádů se nám rozrůstá. Díváme se. Jestli můžeme teď něco naučit u Učího? A jestli že ne, to nebudu mít body. Mám jeden. Za jeden by se mohl... Hele, ale lepší kopání. Tak mu pořídíme lepší kopání. Hrabání. Jasně, chápu, žádný flákání. Díváme se do labáku, jestli koupíme nějaký zlepšovák. Kolik mám? 166. A já jsem vlastně říkala, že bych si chtěla pořídit ty rychlejší boty. Nic dalšího teď pořizovat nebudu. Protože si potřebuju nechat nějaký materiál na případné stavby. No, protože se nám tady poflakují tři. No, zelenáči, listnáči, tak si dáme noční misi. Dobře, zkusíme druhou oblast nočních misí. Aha, tak jich je tady spousta. Ani. Jasně, vyzařují velmi silné světlo. Takže X-kem z nich můžeš udělat velkou světelnou kouli. Kdou? Mop. Dobře, zkusíme. Ještě otravujte. Semínka sebraná minule najdete v batohu. Když je vyhodíš, tak z nich budeš mít pikminy. Ale fungují jenom v noci a v jeskyních. Takže teďka si tady vezmu
psíka, nechám ho střežit. Střežit bejsku. No. OK. Jo, šikovní jste. Hezké. Že by další základna? Nocno. Návil. Ano, důby. Trošku mi je požral, no. Kde je? No, nevidím. A tamhle. Učí dostává zabrat. Jasně, že se zase dívám špatným směrem. Jak mi zautočil rovnou na oko? Šikovný jste. Takže druhá medicína. Hello, hello. A letíme domů. Aha. To nebyla úplně dlouhá mise. Nicméně bylo tam 6 obřích nepřátel. Máme za to jeden štěněčí bod. Pár nových zelených semínek. A vypadá to, že už přicházíš na kloub těmhle nočním expedicím. Jasně, takže to, koho jsme zachránili, se dozvíme až ráno. Why not?